Neděli jsme znovu nestihli, já vím, v poslední době je toho prostě hodně, omlouvám se vám, každopádně na v vkostce jsme si přeci jen čas našli, takže dnes tu máme další díl našeho pravidelně nepravidelného pořadu v kostce, kde si shrneme vše důležité z hokejového světa za uplynulý týden. Já jsem Libor a tohle je nové video na kanále Hockey Netradičně TV. Pokud nás chceš podpořit, můžeš to udělat kliknutím na tlačítko Připojit se a vybráním si jednoho ze tří dostupných členství, přičemž to nejlevnější stojí pouze necelých 30 korun. A ukážete nám tak, že o další videa z naší dílny opravdu stojíte. Zároveň pokud se ti naše tvorba líbí, rozhodně odebírej náš kanál a klikni na zvoneček, aby ti žádné nové video už neuniklo. Nedávno jsme pokořili hranici 7000 odběratelů. Ještě jednou moc díky vám všem, je to krásné číslo a snad půjdeme ještě a ještě dál. Co se dozvíte v dnešním videu? Odložené mistrovství 2021, vulgární trenér v Brně se neomluví, Erat ukončil kariéru, Barkov koupil hokejový klub a Oscar Lidblom vyhrává zatím boj s rakovinou. Je Reichlův syn protekční? Jméno Reichl je v českém hokeji dosti zvučné jméno a netřeba ho asi dále představovat. Zde se budeme bavit o synovi legendárního Albyho Reichla, tedy o jeho synu Kristianovi. Ten stejně jako jeho otec dává hold hokej a snaží se prosadit mezi špičku. No zatím je ta cesta velmi dlouhá a trnitá. Jako nedraftovaný hráč dva roky bojoval o kontrakt na farmě Winnipegu, no nakonec úspěšně podepsal totiž nováčkovskou smlouvu. Na nedraftovaného hráče v tomto věku je i toto velký úspěch. V českém prostředí se často považuje za protekčního syna úspěšnějšího tatínka. Co ale na to říká sám Kristián? Slýchám to pořád. V Kanadě se to tolik neřeší, tam jde o to, jaké výkony podáváte na ledě. Tady v Česku se to ale řeší furt, slyším to pořád. Trápil jsem se tím možná první rok v extralize, ale pak jsem se od toho oprostil. Lidi, co to budou chtít tvrdit, tak to budou tvrdit pořád. Nezaobírám se věcmi, které nemůžu ovlivnit řekl syn české hvězdičky Kristian. Playoff bude jedničkou Mary. I přes letošní skvělé výkony Tristana Jerryho o Penguins, kde prakticky odstavil Mata Maryho na druhou kolej, v playoff bude jedničkou nejspíše druhý jmenovaný, tedy Mary. Zatímco Tristan Jerry zažil s novou základní část, odchytal 34 duelů s úspěšností parádních 92,1% a průměrem 2,43 gólů na zápas, svými výkony si pak řekl i o pozvánku na All-Stars Game NHL. Mohli jste vidět, že Matt chytal lépe ve druhé části sezóny. Ukázal, že mnohokrát je lepším golmanem ve druhé polovině ročníku a v bojích o Stanley Cup. Je to dobrý brankář pro tuto soutěž, Máme od Meta extrémně vysoká očekávání. Ukázal schopnost hrát nejlépe, když je v sázce tu největší. Nedokážu si vybavit lepší vlastnost pro sportovce, řekl Mike Sullivan. Poražený tým z předkola bude na draftu první. Nečekalo se to. Největší šance na první pick na letošním draftu měla Otava. Velké naděje si dělal i letos zoufalý Detroit. Ani jeden z těchto týmů to ale nakonec nebude. Loterie dopadla tak, jak se čekala úplně nejméně. První pik, což s největší pravděpodobností bude kanadská obrovská naděje Alexis Lafreniere, získá jeden z osmičky týmů, které vypadnou z playoff po předkole. Všechny vypadlé týmy budou mít při další loterii shodnou šanci 12,5%. Kdo podle vás získá Lafreniere? Šanci mají i některé top týmy, které se budou účastnit předkola. Váš tip nám napište rozhodně do komentářů. Oilers první pick nechtějí, radši úspěch v playoff. Navážeme na předešlé téma a to ten draft. Týmy z předkola mají nyní šanci v případě prohry na a generační talent Alexise Lafreniera a to logicky hodně láká. Oilers ale hlásí, že o první volbu zájem rozhodně nemají, raději se soustředí na playoff a chtějí se dostat co nejdál. Nemyslím si, že by teď někdo přemýšlel o prvním výběru. Těch osm mužstev se po předkole znovu seřadí. Já chci, aby náš tým došel v playoff daleko, řekl generální manažer Ken Holland. V Tampě je vše znovu pod kontrolou. V minulém v kostce jsme informovali o problémech v Tampě, kde se nakazili tři hráči koronavirem. Situace se řešila uzavřením hlavních tréninkových center Lightnings. Situace už se ale zdá se uklidnila. Hokejisté Tampy už se vrací na let znovu otevřených center a připravují se na restartovanou sezónu. Nakažení okamžitě zamířili do povinné karantény, u žádných dalších členů týmu nebyl vir zjištěn. V organizaci Lightning děláme vytrvale vše, co je v našich silách, abychom zajistili zdraví a bezpečnost našich hráčů, realizačního týmu, fanoušků a celé komunity. S výrazným nárůstem případů v Tampě a celkově ve státě Florida prosíme každého, hlavně mladé lidi, aby pomohli zpomalit šíření pandemie pečlivým sledováním doporučení vládních úředníků. Musíme spolupracovat jako komunita, abychom to šíření zpomalili, řekl generální manažer Lightnings Julian Breezeboys. Hráči Vegas očekávají tuhé vyřazovací boje. Hráči Vegas, tedy hlavně útočník Ryan Reeves, očekává velmi tvrdé playoff. On sám je velmi tvrdým hráčem, pro Danu nejde daleko. Po koronavirové pauze budou všichni zpočátku tak nějak opatrní, no a toho Reeves chce hlavně využít a hrát pořádně tvrdě, tak, jak on to umí. Vy se dáváme doma čtyři měsíce. Trénujeme, snažíme se zůstat připravení. A chtěl byste snad ztratit čtyři měsíce ve třech nebo pěti zápasech? Ne, kvůli úspěchu budete klidně i jezdit pozadku, řekl útočník Vegas Reeves. Vegas mají v playoff solidní šanci umístit se vysoko, již od svého nedávného vstupu, od začátku míří vysoko a i letos si dávají ty nejvyšší cíle. Máme dobrý tým a skvělou šanci vyhrát ten Cup. Vím, že to o sobě řekne mnoho klubů, ale my tomu opravdu věříme. Ukazovali jsme kvalitní výkony po celou sezónu. Dodal Viris na konec. Mistrovství si ta 2021 začne později. Dlouho se to mluvilo, zda prodloužená sezóna NHL a následný pozdní start ovlivní i start mistrovství světa 2021. No nakonec opravdu. Příští mistrovství, které hostí Bělorusko a Lotyšsko, odstartuje až 21. května. V porovnání s už tak pozdě startujícím šampionátem na Slovensku je to rozdíl dvou týdnů. Uvidíme, zda hokejisté NHL budou schopni do tohoto šampionátu zasáhnout. Byla by to rozhodně škoda, kdyby jim to nebylo umožněno. Vrátím se silnější, slibuje Jack Hughes. Jack Hughes, velký talent, avšak v drese trápících se devils se zatím příliš neukázal. Všichni o něj čekali už v 18 letech hodně. Objevily se i světlé momenty. Hughes ukázal svoje nadání a ukázal, že to prostě v sobě má. On sám si ale nadále věří a ví, že ještě neřekl své poslední slovo. Jak se staví k situaci pandemie koronaviru a nepovedené sezóny? Vím, že to byl hodně neobvyklý rok, velmi rychle pochopíte, o co jde a že takové věci se nedějí, nicméně doufám, že něčím takovým znovu neprojdu. Hrát NHL v 18 letech je hodně výjimečné, za 10 let se třeba ohlédnu a uvidím, jak důležitý rok to pro mě byl. Tvrdě jsem makal celý svůj život, nikdy jsem ale neměl mezi sezónami 6 nebo 7 měsíců volna, prohlásil mladý talent v trese New Jersey. Erat ukončil kariéru. 39-letý hokejový útočník Martin Nedat, hájící v posledních letech barvy tradiční brněnské komety, se rozhodl ukončit svou jistě velice úspěšnou hokejovou kariéru. Během ní zaznamenal parádních 931 zápasů v NHL. Zúčastnil se čtyř olympiád, získal zlato z juniorského mistrovství, tři další cené kovy z vrcholných seniorských akcí a také dva extraligové tituly s kometou Brno. Myšlenky skončit přišly už v minulé sezóně, avšak motivace a chuť získat s Brnem i další titul ho hnala stále dál a dál. Do extraligy naskočil později kvůli vleklým problémům se zády. Naskočil až na konci roku a nutno podotknout, nebyl to ten erat, jakého jsme znali. Rychlost, kreativita, prostě vše, co dělal, bylo okem diváka tak nějak napůl. Evidentně se trápil, nedostatečná rozehranost a zdravotní problémy ho prostě brzdily. Rozhodování jsem měl ale o něco jednodušší, protože se mi narodil syn a chci se věnovat hlavně rodině, svým dětem a dětem na ledě, prohlásil zkušený mazák. Co v kometě krom dvou titulů dokázal? Odehrál 158 zápasů se ziskem parádních 130 bodů za 38 gólů a 92 asistencí a nezapomenutelně se v Brně zapsal mezi ikony klubu, které modrobílí dres oblékly, i když odehrál jen necelé čtyři sezóny. Je jasné, že na tuhle štaci budu vzpomínat jen v tom nejlepším. Musím říct, že mi tady fanoušci připravili můj druhý domov. Nemůžu říct proti ním jediné špatné slovo, ani proti lidem, kteří jsou v klubu a v Brně. Jsem hrozně vděčný za to, co jsem zde prožil. Brno bude pro mě v Česku vždy druhým domovem, doplnil Erat. Vulgární trenér dorostu v Brně Jistě jste zaznamenali i nedávnou kauzu trenéra Martina Stloukala. Co se vlastně stalo? Na internet se dostala 8 nahrávka, jak trenér řve, uráží a nadává dorostencům techniky Brno. Trenér totiž nebyl spokojený s přípravou svých svěřenců a dal to dosti své rázně najevu. Určitě si nahrávku puste, stojí to určitě za to. Jak na to reaguje sám trenér? Korektně vám řeknu, že 30% věcí z nahrávky je nadsázka, kluci se i usmívali. Ovšem důvod, proč jsem to říkal, je jasný. Musím připravit mužstvo, aby bylo konkurenceschopné a zachránili jsme se. Trenérovi kulující nahrávka nevadí, zastal se ho i jeho klub Technika Brno. Nově zvolený výbor českého hokeje toto chování však tolerovat nechce a vyzvali stloukala, aby se veřejně omluvil. Výkonný výbor takové výroky odmítá. Vytkl trenérovi vulgarizmy a odsoudil výroky se zevně rasistickým potextem, které v jeho vystoupení zazněly. Motivační záměr projevu proklamovaná nadsázka ani náročnost a důslednost vůči hráčům nemohou podobná vyjádření obhájit. Omlouvat se nebudu, hlásí Stloukal. Z minulého tématu tu není zdaleka všechno. A pokračujeme. Kontroverzní trenér se totiž neomluví za svůj drsný výrok vůči mladým hráčům. Uvedl to totiž na svém Twitterovém účtu. Aby bylo úplně jasno, omlouvat se nebudu, protože nemám za co. Prohlásil Stloukal. Souhlasíte s ním nebo jste na straně svazu? Podle mého názoru to určitě bylo docela drsné, každopádně hokej je tvrdý sport pro tvrdé chlapy a nemyslete si, že další trenéři používají pouze slušná slovíčka. Možná to bylo trochu víc, každopádně za mě je to prostě v pohodě. Chápu záměr kluky motivovat a vyčinit tým za nedůslednou přípravu na sezónu. Já toto chování tedy chápu a asi proti němu nic nemám. Někdy je potřeba si trošku víc přišlápnout, když se na to jde moc měkce Autoritu si totiž nezískáte. A jak to vidíte vy, dejte mi to vědět rozhodně do komentářů. Hrachovina hájí sloukala. A ještě chvíli u tohoto tématu zůstaneme. Tentokrát už fakt naposledy. Trenera se kromě klubu zastal i český gólman Dominik Rachovina. Sám se nad výrokem svazu k němu tak nějak pousmál. Tahle doba je zvrácená a jediný argument je rasismus. Každý, kdo byl v hokejové kabině, určitě zažil i horší příklady. Já se tomu zasmál a řekl si, že konečně má někdo koule říkat v dnešní hyperkorektní době věci na pravou míru, řekl Golman, který právě pod sloukalem hokejově vyrůstal. Kdo chce poslouchat, tak slyší, že spousta pasáží je řečená v nadsázce. Ono je těžké zaujmout dnešní 15-leté děti. Musíte k nim mluvit takhle, aspoň podle mého názoru, jinak je nezaujmete a nebudou vás brát ani poslouchat a těžko si něco vezmou k srdci. Mně osobně bylo toto prohlášení hrachoviny extrémně sympatické. Řekl to tak, jak to je a jsem rád, že někdo další to vidí takto. Jen dnešní mládež a lidi kolem hokeje začínají být víc a více rozmazlené a začíná jim vadit, když někdo řekne jakékoliv zprosté slovíčko. Špatná doba prostě. Ještě doplním, sám Hrachovina vděčí Sloukalovi za nasměrování jeho kariéry. Právě on může za to, že v 16 letech odešel do Finska, což bylo podle něj nejlepší rozhodnutí jeho kariéry. Vrátí si špaček dočasně do Česka? Zatímco se NHL dohraje, už dříve bylo ohlášené zrušení sezóny AHL. Zde pak nastává problém, že liga skončila už před nějakou dobou, avšak ta nová začne až se začátkem NHL. Pro hráče AHL tak bude spousta času bez hokeje. Český hráč Michal Špaček nevylučuje návrat do Česka, kde by mohl hrát cca dva měsíce, než by odstartovali ligy v Americe. Mohl by zaměřit právě do stoupajících Pardubic, kde je hokejově vyrostl. Winnebeck avšak může špačka, kterému letos skončí venál smlouva, povolat jako náhradníka do playoff a s týmem tak bude celé jeho tažení cestovat a bude připraven kdykoliv naskočit za A-tým. Lindblom bojuje s rakovinou úspěšně Útočník Philadelphia Flyers Oscar Lindblom zažil náročný půl rok svého života. Mladý Švéd se v prosinci dozvěděl, že onemocněl vzácnou formou rakoviny a i hned se pustil do intenzivní léčby no zdá se, že je z nejhoršího již venku a odhodlaně se chce co nejrychleji vrátit zpět na ledové plochy. Jich se dokonce zapojil do prvního společného tréninku hráčů Flyers. Bylo to neskutečně zábavné být s kluky na hřišti. Jediná věc, na kterou čekám, je dokončení léčby, abych se mohl vrátit do mužstva a zase hrát hokej, řekl Lindblom po prvním tréninku na ledě po půlroční pauze kvůli léčbě rakoviny. Barkov koupil hokejový klub. Ještě nedávno hrál Alexandr Barkov po boku našeho legendárního Jaromíra Jágra na Floridě a učil se jeho hokejovým dovednostem. No, inspiroval se zdá se i jinde. Jágr je vlastníkem svého domovského kladenského klubu. Barkov ho nyní napodobil a odkoupil část klubu Tapara Tampere, kde v příštím roce bude nastupovat hned trojice českých hokejistů. Řeči o Dominiku Hrachovinovi, Michalu Moravčíkovi a Jiřím Smejkalovi. Na rozdíl od Jagra nevlastní celý klub, ale odkoupil pouze část týmu. Podle zatím dostupných informací je třetím nejvyšším akcionářem organizace. Bude Jágr hrát v extralize? I přesto, že kladnou z extraligy se stoupilo, Jaromír Jágr má rozhodně stále šanci si v české nejvyšší soutěži zahrát. Sám ale ještě neví, do ročníku vůbec zasáhne. Minulá sezóna skončila už v březnu, rozpustilo se let pěti nebo šestiměsíční přestávka mezi tréninky na ledě je pro mě zabíjející. Pokud budu chtít pokračovat v hokejové kariéře, nezbývá mi nic jiného, než se s tím poprat, řekla legendární 68. Času na rozmyšlnou je tedy dost, navíc mu nahrává, že když kladno působí v nižší soutěži, nejdůležitější jsou poslední měsíce soutěže. Zbytek sezóny by tedy mohl klidně strávit v některém klubu extraligy. Jak odpověděl na otázku, zda u hokeje zůstane, pokud ano, chci hrát tak, abych se za své výkony nemusel stydět. Abych měl pocit, že když nastupuju, tak jsem přínosem a ne na obtíž. Nechci, aby se mi lidi smáli a pomlouvali mě, řekl závěrem. O Jagrovi se dosti mluví hlavně ve spojitosti s pražskou Spartou, která má o českou ikonu enormní zájem a je připravena také bohatě zaplatit. No a to je z dnešního videa úplně všechno. Já vám děkuji za sklednutí. Pokud se vám video líbilo, nezapomeň mu dát like a do komentářů můžete napsat, na jaké téma bychom se měli podívat příště. Jestliže se ti líbí i naše další videa, rozhodně nás odebírej. Klikni na zvoneček, aby ti žádné nové video neuniklo a můžeš nás i podpořit zakoupením členství. Sleduj i naše Instagramové profily, kde můžete naleznout spoustu informací z hokejového světa, informace o videích a v budoucnu i další soutěže o různé hodnotné ceny. Ode mě to už opravdu všechno a já se na vás těším u dalšího videa na kanále Hockey Tradiční TV.